Samozřejmě budu sledovat, jsem docela vášnivý fanoušek, takže se kouknu na hodně zápasů. Dneska se to rozjede a teďka budou v televizi každý den zápasy, takže vlastně to Euro tím dnešním zápasem naplno se rozjíždí a teďka už můžeme sledovat ostatní soupeře třeba v televizích a samozřejmě za pár dní nás čeká taky zápas, takže už se na to všichni těšíme. Když fakt mám náladu, tak jsem schopný třeba, když koukám na Bundesligu celý víkend, ležet u televize a koukat na zápasy a samozřejmě taky pak přijdu víkendy, kdy radši na to nekoukám a soustředím se třeba jenom na nás. Takže uvidíme, ale myslím si, že to euro budu sledovat hodně. Nemám žádný úplně jako vyhraněný tým, ale docela mě zajímá, jak si povedou Francouzi. Strašně mě zajímá Anglie, jak se jim podaří, nebo jak se jim bude dařit tohleto euro, protože pro mě to je takovej skrytý favorit, já už jsem to někde říkal. Dlouho neměli nějaký velký úspěch, takže určitě se budou chtít dostat co nejvejš, takže na tenhle ten tým jsem zvědavý. Gol Pavla Kuky tou hlavou proti Rusákům to bylo? Je to možný? Jo? Tak ten se mi baví jako první, pak samozřejmě Karel Poborský a spoustu vzpomínek. Němci, Kouba, Berger, penalta, všechno.